takže hned od startu na jedna samozřejmě, Kublík to tam vsadil, se rozjela totální čočka. Tady jsme to snad ještě nikdy nezažili, že by se po prvním kole, tady jsme se ještě chvilku drželi na čele, ale pak se to hned otočilo a zacouvali jsme hodně na chvost, bohužel někdy až moc. Jak vidět, v každém kole nějakých 1100 W ve sputu s zatáčkou. No a pár lidí jako tady Kaspi a hned za ním bude zaspořitelný, to trošku odsralo. Nám se naštěstí všem podařilo ty díry zalepit a po nějakých 10 kilometrech se pole sjednotilo a byl čas i na nějaký srandy. Tady Boris Darec. No a já měl pocit začátku, že se vůbec nepodíváme na čelo, ale tady už jsme kluky pozbuzovali, ať něco jedou. Tady mě Kája přeložil, díky. No a jak je vidět, občas odjela nějaká skupinka. My jsme se snažili to s klukama zalepovat, když jsme se teda zrovna nacházeli někde poblíž čela a mělo to smysl. Pracovali jsme pro Oldu. No a v tuhle chvíli, za pár vteřin se tam otevře okno. Jela moje chvíle. Takže full gas, totální bomby. No a borce tady od Česu jsem se pokusil skočit, bohužel před ním byl ještě další borec, který se bral 2 body, Česák 1 bod, já 0. Jenže za 3 minuty, další okamžik, zaťoupím jsem se tady zkušeně vyvéz a vsadil tam totální rakety. Tady vpravo, pozor, Bedínka, fandí, díky, 1000 W. Tady už teda asi tak 500, tady si sedám, umírám, no a pomalu se zprava blíží, kdo jiný než Paky, díky, nenažranec. Naštěstí teda to na ten jeden bod aspoň dalo, no a pak už bylo jenom poslední kolečko tady s Jardovou driftovací parádou, borec poslední kolo, má to smysl fakt, no a v pohodě do cílečku. Zeď hlavou neprorazíš. Já mám bod, no. Nekecej. Jsem se na vyvěc jednu za příbrama, kdy jako chvíli jsem myslel, že bych ho přelez, ale pak mi jako vysvětlil, že ne, no. Hele, přišlo to jenom mě nebo se jelo to rychle? Jelo se strašně rychle, ty vole. To jsem nezažil tady. Ale mě to ukázalo nejrychlejší 40 km za 50 minut. Čau. Dobrá práce. To bylo tak. Čau, Kájo. To vyndáš jeho pryč. Tak to je bonus tohle. Jak se tě s tím jelo? No, cvakalo v tom, ale jako dobrý. Ale můžu dát, že to cvakalo. Olda si po skvělém výkonu dojel pro 4. místo. Nevyhrál nikdo jiný než Martin Boubal, za ním Adam Ťoupalík. Jeho brácha jel neskutečně, protože kdyby se počítalo pořadí absolutně s juniorama, byl by za Martinem Globalem 2. Obrovská naděje do budoucna. No a pro nás taky naděje, že bude líp. Dneska jsme Oldovi moc nepomohli, ale ty zkušenosti se určitě nikdy nestratí. Hello, a pak ty prsa furt, jak jsem nadechnul a jdu. Jel si pěkně, chvilku, ale jel si. Dal jsem jenom 2 piva, příště to chce 3 a víc. We'll be right back.